Так, это было все номер про сценарий там. Так, что за пакет, правда? Иля. Так я. Ale tak to bych možná začátku celý. Já jak ustříhne první 20 vteřin videa. Tak jo, tak dneska si zkusíme popovídat o tom, co to znamená programovat funkcionálně, anebo co to vlastně znamená vůbec programovat. Doufám, že si z toho něco odnese, to uvidíme. Tak, na začátek trochu placené reklamy, tohle jsme my, ti drsní borci, kteří vyhráváme robotické soutěže. A fakt chce to být jedný z nás. No, tady je taková naše drsná robotika, která se jmenuje Arka. Tady má trochu děsivě, ale nějaký se ještě měla. Uznejte. Tak a teďka k tomu, co se tady dneska budu snažit. Vznešeně, způsobem chci naučit lidi dívat se za hranice imperativní bubliny. Teďka důležitá otázka, použil jsem první cizí slovo, imperativní. Kdo ví, co to znamená, prosím, nebo má představu, co to znamená, prosím, ruku nahoru. OK. Dobře. Tak, kdo z vás tady programuje, prosím, ruku nahoru, tak mám přehled. Super. Mě to lepší. No, tak, s většinou programujeme nějaký C-čku, Pythonu a podobně. Většině těch programů vypadá tím stylem, že vy jakoby říkáte tomu počítači, co dělat. Teď uložil pro mě X42. Teď 42 vytiskni. To je jakoby nějaký způsob se nějakým rozkazem a to je to imperativní paradigma. Vy programy posloupnost příkazů, co dělat. Ale existuje ještě jiná paradigma. To takovým jako takovým opozitem, protože tady je imperativní, je neimperativní, které se snaží ty programy pustat trochu jiným způsobem, ano. To bylo až druhý slovo, cizí. No. Já první, ale druhý jsme vysvětlil, paradigma. Jo, paradigma. Tak to je nějaký takový vznešený slovo, který označujeme to, co děláme. Nebo nějaký soubor, myšlenkový soubor, nebo nějaká víra, ve které něco děláme. Asi tak jak to líbilo, by se to asi neumím. Mám vlastně nějakou jako intuitivní představu, ale stejně jako spousta slov, které tady ještě padnou, oni se pro mě musí zažít a hledají se to dobře vysvětlit. Tak, no a ten imperativní paradigma se snaží vyhnout tomu, že tu když se to bude tak, že to bude vždyckého pohledu. Snaží se jistým způsobem vyhnout, protože my definujeme přesnou posloupnost pro kterým se musí dělat tomu, aby napočítal něco, jak ten program dělal to, co chceme. A pak snaží se nějak abstraktně popisovat, co chceme udělat. A snaží se omezovat ten skok jak, ale spíš to upravdujeme na to, co. Otázka je, jak moc se to zveří. Jsou dva způsoby, jak se na to může dívat, takové dvě typické neimperativní postupy je funkcionální, kde se na ten jazyk díváme, jakože všechno je funkce, uvidíme také velice návrhně, kde se říkáme. No, další takové neimperativní paradigma je třeba logické, my se snažíme, nebo možná spíš logické deklarativní programování, ve kterém se nějakým způsobem snažíme pomocí logických konstrukcí vyjádřit nebo popsat objekt, který chceme napočítat, on se nějak magicky stane. Jakým typickým příkladem, já nevím, jestli znáte, existuje ve SES, říká Constraint Oriented Programming. A to spočívá v tom, že my si naspecifikujeme typickým příkladem, co se předtrát, který je Sudoku. My naspecifikujeme, že hledáme nějaký objekt, který má ty vlastnosti. Takže to bude nějaká mřížka čísel, kde v každém řádku je číslo 1 až 9, v každém funkci, v každém jednou příčce. A víme, že tyhle čísla jsou fixovaná. A už neříkáme, jak zjistíme, kde je ten zbytek, ale chceme možná řešení. To je příklad, takový high-level příklad programů v Constraint Programming. Zpravidla se to implementuje, neexistují přímo jazyky na to, ale existují nějaké knihovny. Existuje pro C++, existuje pro Haskell, existuje pro PHP, na Constraint Programming. Nějak místo se zadáme, takže ten objekt, který chceme najít, a magii se stane, že se nalezne. Je to extrémně pohodlné a zpravidla velmi nežitý. Když se potom sáhne po velmi těžkých problémech, takových teoretických, tak tam naopak to funguje celkem dobře. O tom se mě pohovuješ tak potom. No, prakticky. Nejlíp se to pro mě všechno ukazuje na příkladech, protože na něj všechno vidět. A člověk nemusí používat spoustu znešených slov, může ukázat tak, jak to je. Takže vás si seznámit s netypickým, doufám, pro vás netypickým jazykem Haskell. Protože vidíte příklad takového čistě funkčního jazyka. No ale tady se existuje takové jako povídání, jako Haskell, který je takový ten krásný jazyk. Vidíte, jak poznáte správného Haskellova programátora,
stejně jako vegan vám to okamžitě řekne, že ho potkáte. Já se pokusím jedný takový fanatik, jsem ukázal se na něj fakt krásného, ale jako nebudu zastírat, má nějaké chyby a prostě má věci, které ho limitují v tom použení na každodenní praxi. Protože kdyby byl tak skvělý, tak bychom přece použili všichni. No a výtav je, vyhradil jsem si za to, že chci kecat maximálně 60 minut, tak si to pokusím stihnout. Tak, a teďka začneme ještě dvěma varováníma. První varování. Této přednášce mám plán lhát dětem. Omlouvám se, já můžu nejsi dítě, ale budu vám lhát. Otázka je, proč bych vám měl lhát. Tak, ten koncept se strašně špatně, že to já jsem to zkusil dělat na obrázku. Momentálně jste měl před velkou výzvu. Většina z vás netuší, co to je neiterativní programování, je úplně něco nového. Mám 60 minut vás na to něco vysvětlit. Takže, možná máte nějakou mlhavou představu a víte, co jako vás čeká. Možná ne, více či méně. Já už doufám, že všichni vidí, že taková obrázka má něco, co budou nějak chtěli vidět líp. A zrovna vám fotku, která se lepší na stresu. No, počkej, nastavíme stop. Dobře. No, takže jsme teďka v té situaci, že jako stojíme před něčím neznámým a chceme to poznat. A teďka už se plešet na range. Rangeo! Nahejkla! Jsou to těch dva způsob, jak se to pustit. Buď můžu jít a začít s váma probírat jako ten jazyk pořádně od základu, včetně všech technických detailů. A tím pádem bych se dostal do situace, kdy vám tu novou věc přiblížím fakt do detailu, a možná se zaměřím na ty nezajímavé věci. Proto vám záměrně chci některé věci lhát, některé věci zjednodušovat, úplně neříte, jako jsou na pravou míru. Abych vám vybudoval jako daleko jako lepší obraz o celkovém tom světě, i když třeba nebude tak podrobný, ale myslím si, že toto vám dá víc, než to předchozí. A myslím, že na větší level zoomu se asi dneska nedostane. Pardon. Možná na konci. Uvidíme. Tak, druhé varování. Téhle přednášce, protože já říkám, to se, jak už jsem říkal, to se musí zažít, toto nejde jenom kecat, tak očekávám, že budete aktivně se účastnit. Bude tady trochu interaktivního programování a já čekám, že vám vysvětlím nějaký základy a vy potom budete programovat a já budu nějaká věc, která produkuje syntakticky správný kód. Tohle je ideální situace, uvidíme, jestli se jí přiblížíme. No, abych vás motivoval, tak tady mám dneska bonbony. A za každou dobrou otáčenou poznámku dávám bonbon. Tak, můžeš se zeptat. Jasně. Dobrá správná otázka. Tak. Teďka pojďme na to. Většina z vás tady už programovala, takže bych chtěl slyšet každý nějaký jazyk, ve kterým rádi programujete. Nějak stručně rychle. C++. Správně. Jo, tak bys čekal, že teď padne ještě Python, ne? No. Jo, padne Python. Tak, já se znám. Když se teďka zamyslíte nad tím jazykem, co vlastně jako ten jazyk, jaké jsou nějaké jeho základní stavební kameny, z čeho je složen, bez čeho by nemohl fungovat? Bez čeho by měl fakt nešli napsat programy? Bez podmínek. Bez podmínek, OK. Nějaký další? Bez podmínek. No, bez podmínek by to taky nešlo. Funkce. To cykly. Jasně. Když to znamená, že tohle bylo hezký, když to znamená úplně teoretického pohledu, tak aby program mohl fungovat, tak nám stačí dvě proměny, které mají neomezenou hodnotu a mít možnost napsat i jeden cyklus v celém programu a jsme schopni naprogramovat libovolný program. A se třeba všeho prostě přičítat určitou výjimečku. Je to nechutný, ale jako hypoteticky, teoreticky to jde. Tak, když napíšete takové programy, kde zpravidla máte chyby? Ve specifikaci? No, vstupy funkcí za tohle typy, zpravidla determinuje cyklus. Plus minus jedna. Plus minus jedna, determinuje cyklus. Mám jedna cyklus. No, pro mě nejsou špatné hodnoty a podobně. No, tak na to je jednoduchý způsob, co bychom si těch cyklů pro mě zbavili. Bylo se tím chyby. Každý program, který mi chybuje pro mě. To je strašně. Každý program, který mi chybuje cyklus. Tak se toho budeme zbavit, ale se bez toho nějak objevíme. Ukážem si jak. No a tady se s vámi říkám, pojďme se bavit nad tím, jak bychom, nevím, jestli jste to někdy přemýšleli, ale jak to vlastně takový programací jazyk vzniká. Kdo na to prosím přemýšlel ruku nahoru? K čemu jste dospěli?
Může ty jazyky, které se běžně používají, jako to imperativno, to je jakoby inkrementální evoluce od těho hardware. O to není nějaký quantum leap do jiného. Hezky řečeno, sami to neřekli. Jo. Do jiné části toho stavového prostoru. Jo. No jako zpravidla, jako prostě máte nějaký hardware, který je tam procesor, který přijímá assembler. Teď tam je, kdybych použil slovo, které mě rozumíte, to je zpravidla zeptace. Spousta těch konceptů, které se třeba dneska použijí v těch moderních neinteraktivních jazycích, pochází právě tak z roku 1902-1910. Protože jako někteří, jako fakt ty lidi je vymyšleli, ale neměli prostě použití a úplně do zapomnění. A potom ať někdy v roce 1980-1990 je lidi znovu začali objevovat a nasazovat do současných jazyků. No, no tady ten jako přístup jako se, je takový jako ten vědečtější, taky ten v muzikách čistí. To jsou teda asi dva, nevím o jiných způsobem, jak by se navrhoval jazyk. To jsou jako dva extrémy, buď to vezmu extrémně prakticky od toho hardwareu, nebo to vezmu extrémně z té teoretické stránky. Hezky asi byste měli uprostřed potkávat, nevím, jestli to nějaký jazyk dělá. Ještě můžeš udělat něco na plus. Ještě můžeš udělat něco na plus jako brain fuck, ano. Tak jako minimálně se to musí potkat na tom člověku, který rozumí té teorii a rozumí tomu hardwareu a převede ten teoretický jazyk do toho praktického. No a já si myslím, že si chci jazyk, který to jako naplní úplně v té jako nejlepší možná slova smyslu. Tak, já bych to zkušený. Fungují, že? Jo, já bych to přeskuším. Právě jako tohle mohá jeden z těch stylů jako jazyka Haskell. On vznikl někdy v roce 1970 někde ve Skotsku. Pár akademiků se prostě sešlo, matematiků. A prostě byly strašně jako lety programovány klasické, takže v počátě tady nebyly, byl to okruže programovat. No oni nějak jako se vyžívali v té teorii a mývali takové jako pravidelné kuchy breaky, jednou za týden, kde se strašně vypěli si, co zajímavé jako objevili za články a podobně. No oni už si po nějakých dvou letech, kde jsi se na kuchy breaku, přišli na to, že vyžívali ty staré články, takové věci, kde byla pořádně popsaná teorie kategorií. Co to jmenuje, vypadlo to slovo, lambda kalkula, podobné věci. Takže jako ten druhý způsob programování, to je fakt jako hezké, je nám to blízké, protože to víc vypadá jako matematika. Ale jako, OK, jako, chtělo by to nějak jako uvést do praxe. No a tak si vymysleli, že základu nový jazyk, ten se říká Haskell, ten jako od toho roku 1970 přežil do dnes, má dneska velmi aktivní komunitu, která ta pravda neprochází příliš do praktického světa. Velká část, to znamená, že 80% komunity jsou takový ti víc teoretičtí založení lidé. No a jak samotná webovka
jazyk. Chválí se tím, že deklarativní a staticky typovaný. Teďka jsem použil slova, takže předpokládám, že mi rozumíte. A kdo slova začne? Prosím? Který je slova začne? Staticky typovaný. Jo, máme dva základní typy jazyků. Staticky a dynamicky typované. Dynamicky typovaný jazyk je například třeba Python. Ty můžeš vzít proměnou do funkce a ty nevíš, jakého je typu. Ty nevíš, co zatím je. Když teď máš staticky typovaný jazyk, tak ty musíš už v době kompilace vědět, jakého typu je hodnota, kterou přijímáš. Například C-čko je slabě staticky typovaný jazyk. To slabě znamená, že ten typový systém jde ohýba, že nic mi nebrání, že mi funkce bude integer, tak já jdete paměti nebudu nakopírovat třeba řetězec. Ono to bude dělat asi nějakou hovadinu, ale jde to. Jo? Ale v C-čku třeba nemáš možnost zjistit, jako co to je za typ v době běhu. Když prostě do funkce něco napeš, když máš varianickou funkci v C-čku, na to varianické funkce v C-čku, to je taková věc, že když na té funkci jde do funkce tři tečky, tak to záleží možná spadne volné množství argumentů. Tohle třeba jde v Pythonu napsat, ale já v Pythonu si můžu zeptat, kolik těch argumentů jsem skutečně dostal a umím se zeptat, jakého jsou typu, jestli to řetězec, číslo nebo něco. V C-čku to jde, ale já to neumím zjistit. V C-čku jako to musí nějak jako vidět externě. Třeba typickým příkladem funkce printf, která taky má prototyp, že tam nějaký formátovací řetězec a tam jsou tři tečky. A podle toho formátovacího řetězce ta funkce očekává ty věci, co tam jsou. A když já jí přidám něco špatného, třeba ona očekává stringa, já jí přidám číslo, tak se to nedozvím, že to jsem udělal špatně. To až v době běhu někdy zhavaruje, nebo to vypíš nějakou hovadí. Jo, takže dynamicky typovaný jazyk je ten, který umí zjišťovat typy za doby běhu a třeba když funkce se píšou stylem, že berou cokoliv, chce Python nebo JavaScript. Na staticky to je C-čko, C++, kdy já potřebuji vědět, jaké typy, nebo když dělám, když si vytvářím proměnou, tak potřebuji vědět, jakého typu, někde vytvořím. A jakmile už je jednou nějakého typu, už to nevyzmíním. Tak. To bylo staticky typovaný jazyk. No, funkcionální. To můžu vysvětlit takhle. Otázka je, co to znamená funkcionální. Tady je strašně dlouhý a nezájemný text Wikipedie. Protože já jsem přemýšlel, co to vlastně znamená funkcionální. A pak je to těžké popsat a myslím si, že to neumím dost dobře vysvětlit. A zjistil jsem, že Wikipedie taky ne. Mě tam spousta jako takových jako, takový drádový drsně znějících slov, jako computer science, programy paradigm, evolution of mathematical functions, stateless a immutable data a takové věci. A já se si na to nic neřekne. A to je ten důvod, proč jsem se rozhodl tu přednášku podnout tím stranu, že si zažijeme. Protože jsem připravil tu důvod. Tenhle mám tak jako nějak skončil s těma slidama, zkusím být interaktivní. Tady mám nachystané, co bych vám chtěl z jazyka hezky ukázat. Chtěl bych vám ukázat něco, jako vysvětlit, co to znamená výraz v hezku a proč je to důležité zmiňovat. Chtěl bych vám se s váma trošku povědět o typech. Pak samozřejmě každý jazyk potřebuje if then else. To jako jazyk, z toho se jako neobejdem asi. No a pak jsem pojel na funkce, což je základní stavební kámen funkcionálních jazyků. Ukážeme si, jak jsme schopni se vypořádat s tím, že nemáme proměnné a cykly. No a pak si budeme na ten jazyk trošku teoreticky. Tak, teď se přepnu teda interaktivního módu, kde jsem si tady mám textový editor, ve kterém budu psát program, respektive vy budete diktovat a já budu psát. A tady bylo vlastně otevřené nějaký jako interpret. Dnes to má tu vlastnost, že může být jak kompilovaný, tak interpretovaný, podobně jako Python. Proto se jako některé věci pěkně ukazují. Tak, na počet města, kde žijí to. A zkouší se říkat na GHC a i jako interpreter. Ano? Dobře, tak to udělíme takhle. Tak, momentálně jsme jako prostředí toho interpretu a my můžeme změnit interaktivně psát kód a nechat si ho vyhodnotit. Tak, taký základní použití hezku pravda, když se vlaze poprvé, je jedna grafická kalkulačka. Můžu jít na to, jak to nebudu mluvit. Příklad, jak to umí Python. Ty můžu to udělat krásně.
Hezky je hezký v tom, že má neomezený, že má by default má neomezené datové typy. To jsem měl trochu přehnal. Půjde tak rychle. Srdce, že jo. No. Jo, je pravda, že potom bude, jak v tom Pythonu, v tom hezku, potom bude stejná C-čkovská knihovna, která je stejně zprosená. A má stejně bugy. A už to asi dva roky to nefixnu. Je to nějaká věc, že když nějak špatně mocní a podobně, tak to nepěkně přitíká. Tak, prostě kalkulačka, jako dá se tam nějak s tím spoustu věcí a takhle. Co je důležitého, to, co jsem tam napsal, 45 plus 8856 je korektní hezkovský program. A... Klas. Ano? Určitě tam prelude. Jo, prelude, to je, že mám aktivní standardní knihovnu. Standardní knihovna hezky se jmenuje prelude. A tak. A... Vlastně, zatímco v imperativním světě program je posloupnost příkazu, které nějak říkají, co dělat. V neimperativním světě, konkrétně v Haskellu, program je nějaký výraz. Je to nějaká jako hodnota. A Haskell počítá tím stylem, že já mu zadám ten výraz nějakým způsobem zapsaný a on se teďka pokouší zjednodušit. On se snaží dát nějaké úpravy jako zjednodušit. To znamená, že tam mám třeba sčítání, tak on ty čísla skutečně sečte. A my se říkáme zase výraz. A to je jakoby to hlavní výpočetní paradigma toho Haskellu. A je to jakýkoliv program, je to výraz, takový matematický vzorček, který se pořád snaží zjednodušit, až dojde na nějaký tvar, který neumí zjednodušit ten výsledek. Tak, co je jakoby na tom Haskellu, asi jsem potkal, že všechny ty výrazy mají nějaký typ. Prostě Haskell je silně typovaný jazyk. Co se týká silné a slabé typovanosti. Máte nějakou intuitivní představu o tom, co to je datový typ? Je to schopen někdo vysvětlit za mongol? Pojď to zkusit honku. Co si představíš pro datový typ? Tak datový typ je podle mě nějaká... Já nevím, jak to popsat. Já nevím, jak jsou. Prostě... Že dopředu určený, který byt znamená, má jaký význam. V podstatě v tom... Jo, OK, Bulmon si zasloužíš. Jakoby z úplně toho teoretického pohledu, datový typ je množina hodnot, který může proměna nabývat. Když si řekneme, máme datový typ int, klasický C-čkovský, takže to všechny čísla od nějakých minus 4 miliardy po 4 miliardy, 30 bolí, to je plus minus. A plus minus 2 až. Jo, tak promiň, plus minus 2 až je, jo. Jo, a to je jakoby ten datový typ, to je ta informace. To, že potom jakoby C-čko a jiné jazyky zanáší do chování datového typu něco ve stylu, jak je to skutečně interpretované v paměti, to znamená, že datový typ jsou jinak ty hodnoty a tím se ještě definované operace. To znamená, že třeba pro číslo bych to definoval sčítání. Jo? V C-čku na tom můžeš třeba definovat bitové operace a tyhle věci. Takže jako datové typy je tam množina hodnot a tím se ještě často přidá, že datový typ je množina hodnot, který k tomu může nabývat plus operací, které se s tím dají dělat. A to je jako amatérskou semantiku, která říká, že 2 plus 2 je 2. Jo, hypotetici tomu nic nedá, že to bylo nás jako zadefinované vlastní čísla, kde 2 plus 2 bude 42. Ale jsem vytvořil nový datový typ. Tak, a interpret Haskellu, jako když já napíšu nějaký výraz, tak když před mě napíšu duty.t, tak on mi umí říct, co to je za typ. Právě mi teda tady vypsal, že výraz 45 plus 856 čtyřtečka v Haskellu znamená i je typu. A tady napravo nějaký typ. Tak, důležité to je, že to je typu A. A to před tou dvojitou šipkou mi říká, že to splňuje nějaké vlastnosti čísel. Je to libovolný typ, který podporuje číselné operace. Kdybych nám se jenom teď 47 nepřečně četlenů, jo, a když já jsem to 45,0, tak už jako najednou on se tečky získal, že už mu nestačí od jakákoliv čísla, a už potřebuje zlomky, aby se tam mohlo pracovat. Tak. To bych asi kalkulačce a pak jednoduchým jako příklad. A zlomy nějaké jakoby počty. Jo, tak můžu to ukázat, podívej se.
Ano. To mi napadí, když na co takové věci. Tak uděláme takovou odbočku, možná je to teďka vhodný. Budeme na Google, což je, kde hledáme dokumentaci k hezku. Já říkám, že lidi jsou strašně egoistí. Ještě existuje Hive. A já můžu teda ukázat, budete říct takovou typovou střídu dnů. A v podstatě, co to znamená, je, že Moon, já nevím, jestli to teda vidíte, ale to zvětším jako tomto obskrylo někam háje. Tak. Takže to říká, že Moon, to je znamená typová třída, tak jako dá se to kvěle na třeba interfejsy v Java nebo C++. To je nějaký typ, co ty typy umí dělat. Tak když mám nějaký typ, který je Moon, tak já vidím, že na něm jsou definované operace sčítání, násobení, absolutní hodnota, signum, což je znaménko toho typu. Potom to má nějakou funkci from integer, která umí ten typ vyrobit z obecného čísla, matematického integeru. Potom umí obsahovat funkci negate, která dělá jako obrácenou hodnotu, to znamená, že to dá minus dvojku, nebo má funkci pro odečítání čísla. Jo, a to je jakoby nějaký kontrakt, který mi to dodává. Že to může být libovolné, a pak existují implementace tady té třídy. Takže třeba existuje fractional, což je jako ještě nějaká užší specializace toho nulu, která navíc dodává další operace. Která například umí dělit. Jo, všimněte si, že jako nul nelze dělit. No. Protože třeba dělení na celý číslech je takový dost jako blbý a z matematického pohledu není definovaný. Dělení na celý číslech není zvukovný. No, operace, ty nemůžu dělat inverzní operaci k násobení. Jo, tak. Jako v některých případech, to nemůžeš dělit. OK. Jo, říkám, ten jazyk si hodně zakládá na té matematické přesnosti a tyhle věci se tam promítají. Jo, a potom existuje jako typ integer, tak je samá, teď nejistá integer, nebo int, který už umí zase dělit, a je to zase jiná typová třída. To jsem teďka trošku podívat. Tak. A zpravidla, když se jako začíná tak jako ukazovat ten jazyk, tak se ukazuje na faktoriálu, protože to je taková věc, která se tam píše jako hezké, jedno známá. Pokud nic nemíte, můžeme se zkusit na ten faktoriál. Já jsem říkal, že vy budete programovat, všichni tady programujete v C, tak já chci funkci int faktoriál. Která mám vybrat číslo faktoriál n. Jak ji mám napsat na programovat v C? Si nedáš to vesku kratší. Nedám. Řádky ne, ale na počet znaku možná. No, už teďka. No, už ne. Jo, takže jsme to napsal tenhle. Tak. Zvolíme se, že to jsou rozumitelnější jak ten ternár. Určitě. Jo, hele, ternární se. Asi jo. Ternáru se ještě dneska dostanu. Ty hezku jsou a jako existuje tam jenom ternár. Jo, ten ternární operátor, on říká, pokud tohle platí, tak vrať jakoby tuhle hodnotu, jinak vrať tady tuhle hodnotu. Děkuji, že se ptáš, budu všeččasný práce, to s tím dneska ještě jenom světlo. Tak. A teď jenom nějaký komentář k tomu, co to znamená. Tak jako v Haskellu se funkce je dobrým zvykem psát před tu funkci typ. Tak jako v C-čku píšeme prototyp, tak v Haskellu se udává typ. Jo, a opět je tady ten operátor čtyřtečka, který říká je typu. Takže já říkám, že nějaký něco, co se jmenuje faktoriál, je typu. A teď je tady taková věc. Integer, šipka, integer. Jestli si někdy pamatujete nějaký jako takový základy matematik, když se jako říkalo funkce zobrazení z nějaké množiny do nějaké množiny, ale to přesně tohle vyjadřuje.
Říkáme to, že já vezmu nějakou hodnotu typu integer a vypočtu nějakou hodnotu integer. Tak to se zapisí hezkou funkce. Když bych chtěl funkci, která bere dva argumenty, tak já to můžu ještě napsat jednu šipku na to tam nějaký typ. Já řeknu, že mám vzor. Pokud někde existuje faktoriál 0, tak ho vyhodnotím na jedničku. Pokud někde existuje faktoriál n, tak ho vyhodnotím na n krát faktoriál n minus 1. A to je jako kompletní definice. Já říkám, jak se ta funkce chová v některých případech a on to podle toho počítá. Teď, když já si toho zakomentuji a zkusím to načíst do toho interpretu, tak teďka mám vysvětlit funkci faktoriál. Když se pojádám, jestli existuje jméno faktoriál, tak existuje, a toho typu, který jsem tam zaspecifikoval, a můžu si počítat třeba faktoriál 42. Třeba si můžu počítat faktoriál 1. A tam je jako taková možná dobrá jako věc, teďka si říct, to znamená, že tohle, faktoriál jedničky je výraz. Jo, faktoriál 42. A je ten jazyk to vyhodnocuje tak, že on se podívá, OK, faktoriál, zkontroluje si musí být typy, jestli se tam přivedou správné věci. No a potom teďka jde po těch vzorech a dívá se, který vzor pasuje. Jo, já tam bych mohl těch vzorů libovolné množství, je to jedno, kolik tam je. On najde vzor, na který to umí napasovat. Momentálně, jako když dělám třeba faktoriál té 42, tak on se podívá a zjistí, že 42 to není to samé, co 0, tak ten vzor zahodí. A jde dál, kde tady už má nějakou proměnu, tak řekne OK, tohle mi pasuje. Teďka na levou stranu nahradí vzor pravou, přičemž on ví, že n je 42, tak všude tady vznikne toho n napíše 42. A jenom získá nějaký výraz, který zase si jednoduší. Jo, pokud si zaměne funkce, dosadí za ně věci, tak ho počítá. Tím trošku předbíhám, já jsem to podívat na trochu jinak, ale já tam se tady nějaký nechystané. Teď jsem si dovolil napsat věc pomocí cyklu, protože zásobní se, když se k tomu, co budu ukazovat, píše blbě. Tak, zatímco ten imperativní program je teda nějaký soubor těch postupů, teda postupů, příkazů, které dělají to, že oni mají, ten program má nějaký stav, to je ta paměť toho počítače. No a na ty jednotlivé příkazy v tom programu jsme se dívat jako na něco, co tu paměť mění. Příkaz x rovná 42 říká, vezmi tu paměť a nahraj něco, co se jmenuje x za 42 v té paměti. A v zásadě jako výpočet toho programu spočívá v tom, že nějakým způsobem pomocí tohohle takhle doubám do té paměti, až tu paměť dostanu do stavu, do kterého chci. To je trošku off topic, ale jak je definován faktoriál základní čísla? Je, a nevím já. Můžu si to dovolit. A dokonce definuji pro ty komplexní čísla. Mám pocit. Komplexní čísla není definovaný násobení, takže? On je definovaný jinak, mám pocit. Jo. Jsi nějak přes gobachu, co jsi vzpomněl na ten. Je tady tohle. A to už lidi dělají potom na reálních čistách. Jo, tak na to můžu zarešinovat. No to má jaký původ v kombinatorice. Pamatuju dobře ještě, matiky nějaké. A bohužel se to potom znamená, když máš vytvářející funkce. Že to někdy, když se snaží nějaký proces popsat nějakým polynomem, tak to vrtulkuje jako výpočet koeficient. Že to, že tam potřebuje spojitost. Ano, aby se to pak nějaká vydá ještě diferencovat a jo, může to zdávat, co jsem to dělal. No, a pojďme se možná na ty hezký faktoriály, na faktoriál 0 a víš. Tak tady je jako nějaká tabulka, která zahrnuje 4 kroky výpočtu. Každý sloupeč mi říká stav paměti, ty řádky jsou jako buď vysloužené proměné. Když to já tady vidím, že na začátku n je 3, když počítám faktoriál 3, r je 1, v dalším kroku tady připíšu ičko zvětší, nějak to pronásobuji a takhle. A na konci jsem dostal jako, jsem pořád štouchal do té paměti, až jsem dostal ten výsledek, který potřebuji. Jako podobí té paměti. Na tom hezku to funguje trochu jinak, jak jsem říkal, to všechno se dělá jako na výrazy a samým se zjednoduší. A to je pravidla zjednodušení, se už stejný. Mám aritmetický výraz, tak ho vyhodnotím. Nemám nějaký operátor vyhodnotím. Pokud potřebuji jako vyhodnotit funkci, tak se podívám, najdu si definici té funkce, najdu odpovídající vzor a nahradím tu pravou stranu, plácnu do toho.
a takhle to rozpořádila, až dostane něco, co nemůže vyřešit. A teď se jim počítá. Tak, já jsem měl pak, co jsem chtěl dělat, jasně, funkce, intity, rekurze. Tak, no a tím jsme teda si to ukázali na faktoriálu. Teďka byl tak jako příklad, který se měl ukázat další věc, abych nemusel zavádět nějaké složitější datové typy, a pojďme se vyšit pořád čísel, je... Jak byste zjistili, že číslo dělitelné je? Třeba jen čo? Takže 42 je vlastně dvojky. Říkáš, pokud to podělení dvěma dává zvědna, tak to není. Pokud to dává, tak je to maximum dvojky. Říkáš maximum dvojky. Já jsem byl bez kádru, já chtěl maximum dělení moc jednoduchý. Jo, jak bys napsal funkci, která ověřuje, nebo jak bys zjistil, že jsi číslo mocniny dvojky? A říkám tím rovně, že jsme napsat funkci, která vezme, která bude typu, že nám vezme integer, což je celé číslo, a vrátí nám boolean, jestli je mocniny dvojky nebo ne. Tak, to je třeba ta věc, to jako... Nesikl si zakládá na tom, že typy jsou skutečně typy v tom pravém matematickém smyslu a neexistuje žádný obsah, tak jsou reprezentované. Standardem jazyka není specifikované, jak jsou uložené do tohle typy. Oni mají jenom ten semantický výraz, význam, a tak je to realizované, jako na to se nelze spoléhat, a k tomu není přístup do toho jazyka. No to má, jako má, je to dvojčečná zbraň. Má to hezké vlastnosti, že se nemůže stát, že se omylem nějakým způsobem jako šeredně sekl. Nedej bože, že na různých platformách to funguje jinak. Protože semantika je oddělená od toho, na čem to běží. Takže vyloženě se mohla vzdát i toho, že to běží na binárních prostě úložištích. Nemusí. Nemusí. Takže jako teoreticky bys mohl mít kompilátor na stůl a to jo. Jo. Asi nebrání akorát, to bys mě to ještě měl neudělal. Okay. Jako to jsou, to je právě ten, jako, to jsou dva přístupy k těm světům, jo? Jedno tě zajímá, jak je to uložení, a z druhého tebe zajímá, co to reprezentuje. Neřešíš vůbec nic, tak nějaký fakt jako ten matematický přístup, jak to udělat a neřešit teď efektivitu. Když budeš dělat vlastně dvojky tak dlouho, dokud to číslo, které ti vyjde, bude menší, než to chceš. OK, to je dobrý nápad. A budeš čekovat, jestli se to zrovna někdy bude rovnat. Nebo jestli to poslední se rovná. To je jako šinko nenapadlo, to je dobrý nápad. Nebo ne, ještě jsem neslyšel jiné takhle navrhnout. Každopádně si dáte, doufám říct, že to výhledu trošku víc zanostlivého jazyku, které jsem vám ještě neřekl. Tak pojďme zkusit první ten jednoduchý způsob, pak se k němu vrátíme k tomuhle. Co kdybych zkusil zeptat, jestli číslo je sudé, to je jako podmínka, kterou to bylo dělat na dvěma. Potom to zkusím vidět dvěma, že tam se jestli ta věc, která mi vyjde, je moc s ním dvojky. A pak si můžu najít nějakou bázový, nějakou, vím, že jednička je moc s ním dvojky. Tak. Dobře. Můžeme to napsat teďka do hesku, když nám tohle řekl. To můžem z výkopu si napsat ten jednodušší způsob zase, ne? Že když je to jednička, tak je to cajk. Tak je to. No teď potřebuji zjistit, jestli je to tady dělitelný dvěma. To nejjednodušší způsob je teda zjistit jak? Pardon. Já se chci pouze zeptat, jestli teda zbytek podělení je... Je tam nějaký... Je tam modulo, je tam funkce mod? Mod? Mod. Takže n mod... Mod 2. To rovná. Tak, a teďka já vám přítám ještě tajný funkce i v tom hezlu. Chci se nám zkusit říct i v podmínkách, potom příkazy, else příkazy. A tohle funguje dobře, pokud teda máme jako nějakou sekvenční posloupnost. Víme, že ty příkazy se postupně vykonávají za sebou takhle. Tady nastává jeden problém, v Cčku můžeme vynechat tohle. To znamená, tak by se potom v tom else nic nestalo. Jenže v Cčku je všechno výraz, takže ten if musí být výraz. On se musí na něco být, co tam vyhodnotí. A proto jsem říkal, if v Cčku funguje jako ternární operátor.
Jo, on funguje jako if podmínka, then co výraz, else výraz. Musí být tam. Ano, je to ten nájem operátor v podstatě. A nikdy tam není. Jo, já řeknu, místo toho ifu dosaď tohle nebo tohle, podle toho, jak se, ten, se ta podmínka. Znamená to, že já nemůžu nechat tu else větev, a za druhé věci za v den a v else větvi musí mít stejný typ. Nemůžu jednou vrátit číslo a po druhé řetězec. Protože to dosazuje nějaké věci a já potřebuji ty typy vznát v době kompilace. No a ta vstupní, když to řeknu takhle prasácky, tak ta vstupní množina musí to procentně mapovat na, na tu... Ano, no, jo, v podstatě jo. To je půjde tam. Takže tohle můžu přece jako if and mode 2 se rovná den něco, else něco. Tak, co zaplní myslím něco a něco. Pokud to dělí tady dva je, tak... zavolám POV2 na N lomeno 2. Mm-hmm. A já to, protože pracuji na celý, když jsem se zavolal na ND2, ten technický detail. Mm-hmm. Protože opět potřebuji rozlišovat mezi celočíselným a zlomkovým dělením. A jinak to bude false. Tak. Jo, a teďka to bude fungovat podle mě. Takže když máme POV2 64, tak to vrátí. Když máme 42, takže to false. Jo, která jsem se funkci. Tak, jednu věc, jako, kterou tady zatím dost dobře nevypadá a je jenom tady, jak se dneska volají funkce. Taková dobrá věc. Jsme v Cčka, jsou většinou lidi zvyklí, že se píšou kulaté závorky a když se budou argumenty. Hezkou se píše funkce, mezera, argument, mezera, argument, mezera, argument. Na první pohled to vypadá strašně uchylně, ale to má jeden dobrý důvod, který ukážu na to roku. Jo, jenom tak, jak se to říkáte. A tady potřebuji dát tu závorku, aby věděl, že prvně má vydělit a teprve potom volat funkci. Protože priority jsou nastavené tak, že funkce žere argumenty, dokud může. A žere agresivně. Tak. My se pokračuje tu nejjednodušší část toho disku, jsem ukázal, jak se definují vzory funkcí a takhle. A když bude něco zajímavějšího, tak by se nám bylo mít nějaké jiné datové typy než čísla. No a nejjednodušší třeba no, taková věc, co se o tom ukazuje v Cčku, jsou pole a podobně. Tak, dnesku nemáme pole, máme seznamy. A to je z jednoho důvodu. Já můžu doma dohrát těch závod, jak uzavří nějaké hodnoty. Ty hodnoty musí být stejného typu, může být dovolně mnoho, jako seznam 1, 2, 3, 4, 5. Jo, když se tam jakého to má typu, tak se zeptám, tak si dozvím, že to je seznam hodnot typu T, přičem na to T je kladený požadavek pro dvě čísla. Spodívali vlastnosti čísla. Tak se čte nejvíce typu hodnoty. Tak, proč jsou to seznamy a ne pole? Seznamy nelze jednoduše indexovat, respektive dá se pracovat s tím, že nejde indexovat. Jediné co, tak já si umím podívat třeba na první prvek. A umí ten seznam rozdělit na první prvek a zbytek. To je všechno, co seznam neumí. Pomocí toho já jsem schopen seznam nechat jako libovolné operace. Tak, musím teď dát nějakou hodnou výzvu. Můžu předat poslední prvek ještě? Ne, můžeš předřít, že to jenom před. Dnesku máme operátor dvojtečka, který funguje tak, že vezme prvek, vezme seznam a přilepí ten prvek na začátek toho seznamu. Jo, to je věc toho typu. Zhruba i když to dělá. Jo, funguje to tak, že když zadám 42 dvojtečka seznam obsahující 1, 2, 3, tak vysvětlíme seznam 42, 1, 2, 3. A ono dokonce ve skutečnosti v hezku neexistuje nic jiného než právní seznam a operátor dvojtečka. Jako to, co se teď pak abstrahovat. A ty potom jako technicky za to seznam, který jsem napsal předtím, je 1, 2, 3. Tak 1, 2, 3. Je tohle ve skutečnosti. Je to výraz, že dokážeme se znamenit předtím trojku, dvojku, jedničku. To, že to můžu psát těch hnatý závěr nějaký syntaktický. Ano, tohle jako na tím plně vypadá, že to úplně jako na hlavu postavilo, to má všechno členský důvod, možná se k tomu ještě nezprostat. Ještě můžu teda zpochovat, existuje tam jenom seznam, a reálu, který je buď prázdný, nebo takový jednu položku a jedna stále. Ne, ty musíš v tom jazyce vyjádřit. Dobře, to jsem měl. Mě jenom zajímá,
třeba z automaty, takže znám gramatiky třeba. Takže já můžu říct, že seznam je buď právní seznam, nebo právní seznam, nebo je to hodnota a seznam. Jo? A teďka ty umíš z tohohle dostat vyvolený seznam. A je to takhle. A to je ten budu trošku takhle, protože takhle se definují všichni. Takže když to mám, jsem vlastně. Ano, to je to takový funkcionální jazyk. Všechny jako ty jazyky na zhruba stejně. To bylo velmi podobně. Tak, teďka nám prozradím ještě jednu věc a pak vás nechám programovat. Dnes je tento vzory vzory. Ale já budu tady si ukázat vzory na čísle, kde to můžu být nazvat proměnými. Já můžu tam můžu ty hodnoty nazvat proměnou, na názvem, anebo můžu použít konkrétní číslo. Když já mám seznamy, tak já ještě budu psát vzory seznamy. Já třeba budu napsat, že mám nějakou funkci f, která třeba funguje na právném seznamu, tak napíšu f na právném seznamu, se rovná něco. Nebo, a když jsem říkal, já mám přistoupit k prvnímu prvku, tak já umím říct, že ta funkce bude fungovat na seznamu, který vznikne jako řetězení x a nějakého seznamu. A v tom momentě, že to jako nějak ten seznam je napasovat, tak mi to jakoby z toho seznamu sebere první prvek a pojmenuje ho x a zbytek seznamu to pojmenuje jako xs. Jo? Ono to můžu rozšířit, jako že to je třeba y, xs, takže to na tohle pasuje jenom z dvou prvků. Seznam tím má takový prvek. Tohle asi bylo, co potřebujete vidět u těch seznamů, o vzorech seznamů. Jaké mě zajímalo, že byste byli schopni napsat funkci contains42. A bude to funkce, která vezme seznam integerů a vrátí k tomu boolean, jestli ten seznam obsahuje 42. Když tohle naroze takový. Ne. Takže mi tady kompiláta hezku. Jak to? Veš formu kompilátu? Jo, tak se stáhni hezku platform, pravdě. Myslím si, že je lepší. Měl přinutit ty lidi, co s tím moc neinteragovali. Tak pojďte, nebo nějaký tak hello myšlenka. Víte, že máme nějakou posobnost prvkou, umím to dělat, že tu posobnost mu rozseknu na první prvek a zbytek. Jak si myslíš, že obsahuje 42? Tak pokud ten první prvek je 42, tak vrátí true. Mm-hmm. A pokud ne, tak si vezme ten zbytek seznamu a vlastně provádí to pořád. Sebe sama, jasně. Tak to pojďme překopit do vesku. Já jsem pochopil, že... A co s tím prázdným seznamem? No, tak řeknu, tak třeba řekne, že se to pojádá prázdným seznamu. Obsahuje prázdným seznam 42? Ne. Ne. Tak to je ten konec. Na začátek už říkal, takže... Aha, takže to rozdělím. Zeptám se, jestli x se rovná 42. True. Eros. Contains. Potom. Proč to mě teda to rovná se i? Co to znamená? Kde? Jo, to rovná se... Hezku tohle znamená, že to je vzoreček. Levá strana je kvalitní pravé. A to je to pravidlo. Není to žádný porovnávání. To je definice toho těla. To je funkce. Jo, tohle je správně, to by mělo fungovat. Právě jsem jako přišel takový základní princip, to je jako rekurze. Já nemám cykly, ale mám rekurzy. Já můžu volat sebe sama na nějaký set postupně třeba zmenšujících hodnotách. A objevili jste to správnou kouzlu, jak právě se dávají rekurze, aby se to nezacyklilo. Já se zadefinuji si nějaký bázový případ, ten nejjednodušší, a řeknu ten složitější případ před na ten jednodušší. A to je jako jedna myšlenka toho funkcionálního programu. Tím, že zavedu rekurzi, tak mě to nutí na problémy se dívat lokálně. Já si řeknu, jak se chová nějaký zpravidla triviální příklad, a pak si řeknu, dělám nějaký krok výpočtu, tak to směřování se vlastně k tomu, že se snažím vypopsat, jak složitý problém rozložit na jednoduchý problém, který vyřeším hned, jaký o něco jednodušší problém, který už mi vyřeším. Jo, nenutně to dělat na ten cyklus, přemýšlet, jak terminuješ. Musíš se to dělat na ty věci jako, OK, teď řeším, potřebuji vyřešit tenhle krok, ono to do sebe nějak zapadne. To jsou jako odložené na to. No ano, to hodně směřuje k tomu, že to tlačí tě to jako dívat se prostě, jak dělat jeden lokální krok na podproblém a řešit to nějak dál. Co tenhle zap
otázky, že to je možná něco pro něco. Tak teďka, co bychom tu funkci ještě trošku vylepšili a pojmenovali jenom jako kontext. Děkuji. Stop now. Přidali jsme ještě jeden argument. Která se zeptá, jestli tento seznam obsahuje tuto hodnotu. To je drobná úprava, ale na ní to nemůžu. Nějak říct, jo, počkej, seznam je jasný, ale jak teda se odkážeš na tu hodnotu? Jo, tak. Napíši do mě. Říkám, že funkce kontext pro právní seznam x je definovaná jako false. To se jmenovala česková dělá. Jo. Taky to se nám zadání. Co se tam přidá za tu funkci, co tam přidá? Často tady to šipku a tutíže. A říkám, tím je to funkce, která vezme seznam čísel, vezme číslo a vrací boolean. A její paparán. Bere dva parametry a její význam má být, že vezme, vezme seznam čísel a zeptá se, jestli to obsahuje to číslo z druhého argumentu. Je to drobná úprava. Chci vám ukázat, jak funguje těch více argumentů. No dobře, tak ty tam máš x. No to, tohle je jeden řádek a ty dva řádky jsme závislé v sumě. Ty řádky se neobrizují. Tak jak ty napíšeš jo, aha, x do toho druhého řádku? Pojďme do jo, takhle. Jo, aha, jo, chápu. Jasný, jasný. No, ale tady... Dobrý, co? Jo, a tady ještě na tu a ještě falsu. Do té rekoze musíš dopsat. Děkuji, správně. A teď to bude všechno. Kontejnce ještě 42, máš pojmenovat. Jo. To, že hezky si mít pojď má času tu vlastně, že napíšte program, který jde přeložit, tak by vás pravdila dobře. Ono to má totiž ty typy tu vlastnost, že existují, je to jakoby, existuje teorie, ono je to dokázané. Čím silnější mám typový systém, tím ten tím se jakoby snížím množství programů, které jsem schopen v tom jazyce napsat. Určitým způsobem. A zároveň jakoby to nechává to jenom korektní programy. Nebo má to tenci nechat na smyslu plné programy. Jako čím si mám takový systém, tím rovnou jsem schopen podat důkaz o tom, že ten program je správně. Čím volnější mám systém, tím hůř se ten důkaz tvoří. Samozřejmě tam ten trade-off, čím se mější takový systém, tím jakoby těší ten program psát, protože někde během toho psání ten důkaz tvoří. Ale obecně jako já jsem zastáncem toho, že silnější takový systém je lepší než slabší. Protože to člověka nechá takovým blbým chybama. Tak jo, tohle byla. A se chci, že to jde převést na tohle měnou úroveň, nebo jsi to umáhle. No já si myslím, že jako můžeš. To jako, tady nezajímá, jak třeba potom reprezentovat na tom hlavu, je zpravidla, pokud neřeší nějaké interakce z periferie. Můžu pak někdo ukázat na článek, který mi jako některý zavést silné typy v C++. Třeba když máš na něm třídu pro objemní, která v tom typu bude šířku a výšku. Uděláš takovou věc, že šířka je jeden typ a výška je jeden typ. Když to umělá, tak se splete, tak prohodíš, tak to nejde zkontrolovat. A to je vlastně to, co nám se řeší vlastně třeba, než se říct přátel hosta, jak už já bylo komunikovat. Tak. Takže tam vlastně musíš popsat všechny ty implicitní konstrukce. A to se dá jako vyřešit. No, jo. Tak. Já udělám zrovna ještě jednu věc, já té funkci prohodím argumenty. To není tady, že znaš. Tak. Dal jsem jenom jako nějakou jako provedl jsem argumenty. Tak teď, když ji načtu. Ještě na konci. Prosím? Jo, ano. Jo, teď mě seřval chyba, když se podívá, co tak mi říká. On měl jsem špatné pořadí argumentů, že to mi nemůže na nápad na pasovat integer se seznamu. Tak. Teď to je, teď říká, aby jsme mohli contains. Musím se zeptat, jestli 42 je v seznamu 1 a
až 10. Pohledám, jak jsem taky zkus kartu. Rozumím si, že tam není. 1 až 50 je. Tak. Když se podíváte, tak taková jedna věc, co se týká těch typů, contains je typu taky, jak jsme tam napsali. Když teď napíšu contains, tady celý ten výraz, tak už má na jedno typ bujím. Jo, protože to už je, mluví o tom výsledku. Tak, a teďka se zkusím objasnit, proč se to zapisuje jako integer, šipka integer. Toto je korektní hezkostný program. Protože to se nachází seznam. Ne. Protože výsledkem toho programu je funkce, která bude seznam a vrací buní. Já můžu ty funkce částečně aplikovat. A nemusím ti dát ty argumenty. A výsledkem je funkce. No, toto je. Když teď je funkce contain 42, tak toto je contain 42. Jo, já můžu dokonce napsat třeba částečně aplikované plus 5. Když se zeptám na ty, tak to je funkce, která na rozdíl z plusu bere jenom jedno číslo, vrací číslo. A je to přičítačka 5. Je to částečně aplikovaná 5. Plus, jo, je to částečně aplikovaná funkce plus. A to je ten důvod, proč je to přičítačka šipkama. To se totiž to se správně závorkuje takto. Se závorkuje zprava. A na ty funkce vesku se dá dělat, tak vesku nemáme nic jiného než udávání funkce. Jo, a to znamená, že contain je funkce, která vezme číslo a vrací funkci, která očekává integer a vrací boolean. Jo. Když se na tohle takhle díváš, tak potom to dává, aby to bylo volně syka. Tak, teďka jste viděli, že jsou nějaké věci definované, chci zkusit ještě jednu věc. Znáte, co se C++